Sníte o vlastní restauraci v okolí Ostravy? Jednu takovou pro vás mám. Vítejte v Petřvaldě. Nacházíme se na kraji Petřvaldu, hned u hlavní cesty směrem na Šenov. A díky tomuto strategickému umístění budete mít stálý přísun zákazníků zajištěn. Na pozemku se nachází dětské hřiště, terasa a hlavně toto parkoviště. Výhodou této restaurace je sál, který má oddělený vstup a díky tomu zde může probíhat více akcí zároveň. Kuchyň, srdce celého objektu. Odtud můžete obsluhovat jak sál, tak restauraci. Pokud si chcete splnit svůj sen, neváhejte mě kontaktovat.